dobrý večer. Vítáme vás na letošním májovém koncertu. Jak již mnozí z vás vědí, je to vlastně takový náš jarní speciál. Toto speciální menu již tradičně nabízí pouze kvalitní zážitky, například v podobě našeho školního sboru pod vedením pana sbormistra Kuny, nebo školního orchestru, který si žije svým velmi tvůrčím životem a hemží se to v něm různým počtem dirigentů. Koncertu dodají letos poprvé výjimečnou příchuť i naši kolegové a kolegyně, kteří se představí v závěrečné části koncertu. O příjemnou atmosféru se postarají také usměvavé hostesky nebo obsluha naší malé kavárny, v níž dobroty pocházejí z rukou našich šikovných pekařek a cukráře, členek školního projektu Aktivní Kladno, který letos slaví už 10 let od svého vzniku. Všechny zmíněné propojuje šikovnost a velká ochota dělat něco smysluplného a kreativního ve svém volném čase, za což jim patří velký dík. Májový koncert nese přízvisko charitativní, a tak bychom vám rádi představili partnera, s nímž letos Aktivní Kladno spolupracuje a jemuž vybrané prostředky poputují. A tímto zveme na pódium zakladatele nově vzniklé herny Modrý svět, pana Pavla Hrvatu. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych vás poprosila, kdybyste nám vaši hernu stručně představil. Tak, tuto hernu jsme založili vlastně kvůli našemu synovi, který mu diagnostikovali atypický autismus. A je to vlastně herna, která slouží dětem pro jejich rozvoj a je to pro děti se speciálními potřebami. Tuto hernu máme v Kladně v ulici Divadelní. A máme tam vlastně tři místnosti, které slouží. Jedna místnost je snůzelen, která je relaxační místnost, a pak dvě místnosti, které jako jsou pro cvičení jemné hrubé motoriky, balancování a pro to, aby se dětem rozvíjel vlastně ten mozeček, což je potřeba u těchto dětí. My jsme vaši hernu navštívili, takže všechno dosvědčujeme. No a my vám tady asi řekneme příjemnou zprávu, protože to vypadá, že letošním ročníku se podařilo na vaši hernu vybrat na našich akcích kolem 30 000 korun. Můžete nám říci, jak je použijete? Super, já chci hlavně určitě poděkovat gymnázium, tady profesorkám a hlavně žákům, kteří se podíleli na této akci. A my to určitě využijeme, ještě máme v plánu optické vlákna, jestli někomu něco říkají, nebo nějak jako projektor, který se používá v tom snulozenu, kde prostě děti motivuje, aby se dostali vlastně do toho povědomí, kde jsou v lese, navodíme atmosféru lesa a proto rozvíjení těch jejich smyslů, no. Ještě budeme přemýšlet pořádně, aby to bylo užito na tu fakt výbornou věc. Tak my vám přejeme určitě spoustu dalších klientů, úspěchů, všeho, protože si myslím, že ten nápad je prostě skvělý. Děkujeme. Děkujeme. Já moc krát děkuju. Děkujeme panu Hrbatovi a věříme, že vás letošní pestrý program příjemně jarně naladí, že si sebou odnesete dávku pozitivní energie, kterou všichni do příprav investovali. Pěkný večer.
There's stars are shining just for me. See, there's stars, there's so much that I can see. I felt it from the first embrace I shared with you.
Thank you.
I'm not afraid to be.
My děkujeme. Jsme rádi, že se vám koncert líbil, alespoň to svým potleskem rozhodně naznačujete. A nastává čas díků všem vám, že jste tady, i těm, co jsou za námi. Přesto bych některá jména ráda zmínila. A tím je určitě náš kolega a vedoucí sboru, člen orchestru a náš vytrvalý podporovatel, pan Petr Kuna. Úžasný pěvecký výkon podala určitě Veronika Pavlovská. Na začátku jsme zmiňovali, že v orchestru se to hemží dirigenty a byli jste toho skutečně svědky, takže nejprve bych ráda poděkovala naší jediné dirigentce, Marušce Kadlecové. A pak už jsou tři muži, kteří jsou po mé levici a možná i pravici. Beru to ne podle výkonu, ale podle věku, to znamená od nejmladšího k nejstaršímu u mužů, to nevadí. Takže bych ráda poděkovala Ondru Nevoralovi. Filipu Seidlovi. A našemu již bývalému Tomáši Najmanovi. Ještě stále úplně nekončíme, protože jestli jste už někdy mezi nás zavítali, tradicí bývá dort. Na konci se daruje sladký dort, upečený různými lidmi. Letos pekla moje kolegyně Adéla Vaníková a její produkt se za chvíli objeví na scéně. Nicméně je speciální, protože má 10 svíček a je to proto, že projekt Aktivní Kladno skutečně slaví těch slavných 10 let, které jsme zmiňovali na začátku. A já bych teď chtěla trošku poprosit naše bývalé členy, které jsme na tento koncert speciálně zvali, jestli by nám přišli pomoct ty svíčky sfouknout, protože jsme jich tady pár viděli a jsme moc rádi, že jste na nás nezapomněli a přišli jste se podívat i na náš májový koncert. Takže jestli můžete, pojďte k nám a pomožte nám sfouknout 10 svíček, protože vy jste byli jejich součástmi a potom už si určitě všichni na dortu rádi pochutnáte. Takže tímto zvu mezi nás pár členů, kteří už nejsou našimi studenty, ale kteří Aktivní Kladno zakládali. A byli tady s námi na pódiu, pod pódiem, vedle. Takže můžeme 3, 2, 1, teď. Ještě jednou děkujeme všem a přejeme hezký zbytek večera.